To víš, že jo? Pepa leze pro splávek. To dopadne, ten spadne do vody. Kurva! Ty pičo, to dáš jméno, ten spával! No dám, to je jasný. Že Pepa splávek. Tak, Pepa už spadne do vody za chvilku. No tak zaber! Tak jo, tak ho to seru. Cože, měl jsi podat! Kurva, ty tady se udej se potopí! Ty jsi šašin, vole. A jak asi, vole? To na té větvi, ale... Tam čo, chceš to skočit, vole, do té vody. To je pěkný, já do vody nejdu. No nejdeš, ale jako spadneš tam. Myslíte, že doplave na druhou stranu? No to větev ne, ale ty jo. Jo, to by bylo se celá hebe. Ten klasik nějak hebe. Tak ne. Tady je hodně. No než ten 4metrový prut, co má vrásí. No náchyté. No. To bych tím ani stejně nepodal. Pepo, no to je závěr. No skoro do té vody. Bude prdel. Hoď sem telefon a skoč pro tu větvu. Kde máš ten svůj člun? Doma. No Foká větr. on spadne, vole, bez tak. To pak doplave na druhou stranu, ale... Stoupni a otoč se, ty vole. A šipku. To víš, jo, ty pičo. Ne, jinak vole jinak senka nepřilezeš. No hoď po něm něco. Asi bych to vzal, že půjdem na druhou stranu. Asi jo, no. Tak běž, ale vodou. Ty šašku, nechceš? Ty tady nemáš to. No, to je píčí. Seš pičí, no. Ty to chtělo a nahodí a dotáhlo to té. Proč jsi vzal tím tvůj malé? A ty ho máš skládat? Vole, co já? Ty ho máš na půlku skládat. No dobrý, možná za půl hodiny doplave na druhou stranu ta větva. No skoč do vody, kurva. Co tě je vole? Já tě vytáhnu. Mám mobilka. Zhodíme ho tam. Jo? Ne, nastaňte na to. Co víš, člověk? Dívej, kdo opatrně, Aha. Tak to víc, že se pojáde ještě dál, jestli tam něco není. Asi jo. No ty pičo. Nevidíš. Ani to nebolelo. A ani se nespadl. No? O, dobrý, stačí.